Milí fanoušci skupiny Olympic, my jsme tady pro vás a chceme vám říct, že vám chceme popřát pěkný Vánoce. Krásný nový rok a chceme vás upozornit, že koncem příštího roku, tedy přesně v listopadu, oslavíme 60. a pak bude obrovský tour po celé České i Slovenské republice. Tak doufám, že se tam někde potkáme. Tak nám držte palce. Ahoj. Ahoj.